Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Karotka. Nejen pro zdravé oči. Karotka je velmi známá a používaná zelenina. Mnoho lidí se domnívá, že karotka je mrkev. To však není zcela pravda. Karotka je raná odrůda mrkve. Karotka je známým zdrojem beta-karotenu pro vitamínu A a její přínos pro zdravé oči je známý. Karotka však kromě beta-karotenu obsahuje mnoho dalších zdravých prospěšných látek. Více se o karotce a jejím pozitivním vlivu na náš organismus dočtete u nás na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.